Krásný čas přeju při sobotní pohodě. Ach, ten osud, proč on tu vůbec je? Osud, kolo osudu a křižovatky. Když nám sobota nadhodila toto téma, tak co si z něj máme vzít? Můžeme docela plodným způsobem uvažovat nad tím, co nám osud přinesl, co nás naučil, na jaké křižovatky postavil a proč jsme se postavili my směrem k nějakým cestám a k jiným jsme se otočili tehdy zády. Docela dost toho můžeme v tento čas pochopit a můžeme sledovat, kde jsme i v tuhle chvíli. A jestli náhodou nestojíme zase na nějaké životní křižovatce, protože to je dost pravděpodobné i v případě, že vám to třeba v tuhle chvíli úplně jako křižovatka nepřipadá. Možná se kolem nás dějí změny k lepšímu a ponoukají nás k následování, byť to často je následování ve stylu ale pak už se nebudeš už moci vrátit zpátky. Když ještě zvědavě nakouknu pod tuto kartu, patrně se jedná o oblasti, kde máme mít vládu nad svým životem. Ne přísnou, ne logickou, ale takovou nadšenou. Můžou se nám tedy objevovat témata v oblastech, ve kterých máme málo té životní energie, málo toho životního nadšení. Ale ono je potřeba tady mít to nadšení, protože jinak ten život nevyužijeme tak, jak ho využít máme. Nebo se nám to třeba může projevit na zdraví, protože jsou jisté oblasti života, kde bychom měli mít radost z každého dne, kde bychom měli aktivně nějak ten život činit, abychom z toho měli užitek my, ale i naše okolí. Takže právě tyhle oblasti toho největšího hříchu energetického, řekněme, se nám můžou o víkendu projevovat. Takže se můžou ale nakonec dít i perfektní věci v oblastech, které jsou našimi koníčky, naší vášní, něčím jen naším nadšeným, ale z toho nadšení našeho samozřejmě těží i naši blízcí. A kde třeba cítíme, že když to celé zrealizujeme, když právě tady v tom nadšení se nějak posuneme, tak nám to dodá neskutečnou sílu a život dožil. Takže zajímavé. Mějte krásnou sobotu a jestli tam tohle téma máte, tak mi o tom napište do komentářů a taky mi napište, jak se vám projevilo to, že se v tom máte posunout. A já nám všem přeju krásnou sobotu.